Tak tohle je náš dům a v něm je všechno, co mám ráda. Kuchyně, rád kuchyně, ve které moc ráda vařím, protože jsem líná. Pojďte se k nám podívat. Vítejte u Haliny v kuchyni, když Pepa vaří maso. Tak tamhle Jirka umřel, Pepa umřel, tak Petr umřel a pozval mě na návštěvu a pozval mě na zabíjačku, protože jsem líná. Přiznám se, že jsem líná. Moje máma vždycky říkala, jsem líná, protože se musíme hodně najíst. A hlavně masa. Právě se musíme najíst. Proč jsou krásný český holky? Protože jí maso je. Tak. Člověk si má být hlavně jíst, co bude jíst. A já miluju masíčka. Tuhle mi někdo říkal, že si myslel, že jsem člověk, ale že mě viděla, že já mluvím hrozně. No ale já pochopitelně mluvím hrozně. Ještě taková krása.